Československý Beat Festival po 50 letech. Michal Prokop a Framus Fight, Roman Dragon a Futurum, Precedence, Vítkovo kvarteto, Laura a její tygři, Aja a Ballet House. Velkolepý večírek na tradičním místě. Československý Beat Festival 28. března Praha Lucerna. www.beat-festival.cz. Československý Beat Festival pořádá umělecká agentura Ivana Resslera, podporuje Radio Beat.